Ahoj všichni, máme tady další raz. Jak jsem psal, raz proběhne v 16.17, což je právě teď. Takže tady máte, jo, jedná se o tady tu parádní kartu Jaromíra Jágra. Limit 5 z 5. Super kousek. Tak celkem nás tam bylo, teda bylo 20 pozic. Tady jak jste si je zebrali, tak tady jsou vypsaný. A můžeme jít na to. Takže losovat budeme klasicky třikrát. Kdo bude při třetím losu na prvním místě, tak získává tady tu parádní kartu. Tak jdeme na to. Jednou. Po druhý. A po třetí. Takže losovali jsme třikrát a tenhle ten super kousek vyhrává Šindelář Patrik. Tak gratuluju.